Klasický začátek. Tak čau, tady tady je Michal a Zekir. Čau tě. A vítáme vás u další parkour mapy, tady ta mapa se jmenuje Laidback Parkour, Zekir, nech to prase. Tam nebude o videu, mu hovorím. Tak jo, a nebude. Právě před chvilkou jsme natočili ten Crossbiome Parkour, konečně jsme ho dokončili a ještě jsme zkoušeli jednu mapu, ale Zekir, pověz to ze toho. Ten Razor's Road neumí prepnout hardcore, vole. Jemu něco paví na mozek a bude si to pamatovat, vole. Jestli na toho je koukáš, no tak uvidíš, vole. Tak jo, čili já si pouštím stopky, dneska máme 5. 3. července, 3 hodiny odpoledne, ale se se vyspí, máte něco vidět, ne? No. A kterou chceš, palandu? Tu. Tak já jdu sem. Aha, spím u zemi. Já na ty druhý postoj, co je dole. Ale vyspal jsem se. Co je v Česce? Nic. Nic. No počkej, já tam něco dám. Jsem z toho prasáťa. Čekej. Pos, if stack use omeno kill. Dobre. Zabudni. Start. Všade je to nul. Takže co pak tu je? Spawn, spawn. Pojď, jak je to velký, vidíš to? Nechcem to vědět ani. Takže mapa byla vytvořena hráčem, který se jmenuje Candy Graph a je to pro 1-3 hráče, takže level 1, Buder or. Si tu může být ale iba jeden alebo traje hráči, Goro. Odpoj se. Dobře. Všechny skoky jsou možné. O, tady to zlato zase mi líbí. Not a checkpoint. Jet. Nul. A všade toto nul je. Nevím, o, oh, okay, já se spadnul. Já jsem ještě někdo z ní spadl. A tu si dám předpůl. Když se to občas sekne prostě. Mně ne. Oni stěžujem dobře. Se. Ty točíš. Ty nehostuješ. Já se dám tady. Ty nemáš hovor na Skype. A já tamhle vzadu je kuka Mega Taiga. Pěkný, pěkný. Já jsem myslel, že půjdeš Mega Zekir. No tak já jsem to rozkakal jako easy, ani raz jsem nespadl. Počkej, už jsi na konci toho zlata? Mhm. Čekej, ty vole, už jsi tam. Asi už jsem se mohl začít soustředit. Teďka jsem to bral na kus. Hej! Ty jsi hajzl. Já už jsem ale nechcel. Já jsem to střelil pro těma, ty jsi akorát skočil tam. Pozri, další. Zekir. Neser. Já neserem, já sedím na stoličke, jipa. To mě vůbec nezajímá, hej ty vole, já prostě díky lagům to nejsem schopný skočit. Já mám prostě teďka 15 FPS, tak, ale většině mě to vadí. Jsi zpět na šípu? Ne. Jo. Páni s těmi šípy, takže. Jo. Žádný checkpoint, no jasně. Já jsem tě skoro trafil, ty vole. Já jsem nechcel, ale. Já střílám vedle těba, on řekl. No tak nestřílej. Já mám zbraň, nestřílám. No tu to máš ľahké. Jo, všechno už jo. Tu na toto skoč, no tu skoč. No tak vydrž. No tu. Tak nestřílej tam ty vole. To se mě trefíš. No na to přeskočím díky lagu. Já jsem nechcel trafit tam dole, jak si mu. Já se začal nervovat, protože se mi to vždycky lagne. No, letu nahoru. Od teda jsem tak pěkně zastřelil z toho rebríku a teraz. Kukaroš! Ty šmejr, to by si zkusil. O, to bude těsné na těba. A to bude těsné. Ej! Ty seš kokot. Ty seš prostě normální těbel. Fakt ty vole. Já ti říkám, nestřílej. Ne, musíš střílet, no, však jo, takhle to dopadá. Já mám si skákat. Já tě, ale se neměl skákat, já ti smažu. Co ti, co mi smažeš? OPčko. Mám přesně si kdy. Checkpoint. No dobré, pozeraj, hej, pozeraj na mě. Vidíš si, kolik toho máš zase, viď? U sebe ještě. Už nic nemám. Ne, zabíjaj ma, co tam píšeš? Aha, řídím se cedulkama. Nespí. Já tě můžem hitnout, tady postěluj. Ale já jsem se vyspal. Já jsem si to dal. Level 2. Sila. Tohle už je level 2, Zekir. Acha. Odpadl. A co? A nic. Doskočím tam, nedoskočím tam, doskočím tam. Jsem tam. Hej, zase má to vrátka. My budeme jít dáme v té krivce. Vidíš tu krivku dole? S těmi diamanty? Ne, to rozně. Ne, já jsem do home.
Idiot, głupi, prosty. Ne, já jsem zmáčkl shift, to fuck off. No co, tak ale naštěstí jsme se vyspali, takže to je v pohodě. Já to mám, to si dám set, a ožením tu kejvku, ty vole. Pěkný, a vidíš ten sloup? Co tam na tom sloupu je? Ten zlatý sloup vedle tebe, za tebou. Čekaj, aha. No a tam je další parkour. Ano. A jako, jakou úlohu tady má ten sloup? Ty vole, tam se máš tráfit, co ti mrdá? Kam? No potom ho uvidíš. Nevidíš, já tam za chvilku budu, asi dám set home. Ty vole, to tam je to zakryté ještě stromami. Pozri. Lukáš, počkej, aim for the bull in the... Aha, kde to je? Vidíš to? To je také drevené. Ty vole, no tak, tak... dej si tady set home. Pozdě. To já už mám. Ty vole, já jsem se trafil do toho stromu. Já si to tady radši dám a skáču. Geronimo, pojď. Těsně. Jo, jo, počkej, nech se mi to načítá. Home, mě taky. A dobře, jsem tam. Co jsi tam trefil? Tak to musím taky. Když jsem trefil, se trafil takový... do toho stromu akurat. Já tě chytím. Hej, tak teď se mi to seklo zrovna. Ale dobrý, jsem ve vodě asi. Co o, chytil jsem tě. Já jsem tě buchl do toho, toho. No. Vím, že já jsem to málem zase netrefil. Tak to máš blbé. Aha. Ty. Oho. Aha. Dobře, no. Myslím, že to odkáky, že ty na mě vyskáčeš schody. Ne, jsem si to mal nechat. Ne, musel jsem stát v obraze. Jsem si mal nechat ten krom, protože si to vytěžil uhově železo, aby se mal železný mec na gora. No, ne, ne na gora. To jsi to řekl, já to slyšel, mám to natočený, hej. Jsem schopný to skočit, ty vole. Ne. Jup. Ty seš hajzel, počkej, já se k tomu dostal. Jsi tak to neskočil. A skočil jsem tam byl. Řek dobro, pojď. No, sam tu vidíš, hej. Tak to je vysoký, jo, tři dobrý. Hej, já to, ty seš prostě, no ale jsem úplně někde v prděli. Potneš mě? Já to tady nemám jak dostat. Jak nemáš, aha. Počkej. Počkej, já ti hodím ten... To mi asi budu muset jít nahoru, co? Počkej, já ti hodím ten blok. Na pomocnou ruku ti hodím. Ne, táhni s tím. Radši mě, prosím tě, portni. Hajzel. Taky jen portuji. Zomri. A spadnu si sám? No a teďka kde budu, že jo? Ty vole, já se zase musím trefit do té vody. No fuck, už s tebou. Ne, dobrý, jsem tu. Teď jsem se trefil. Hej, musíš půl střívat. Dobre, já už nebudem. No tak to zahodím, no výhod... ty vole, já to všem neskočím. Skočíš. Neskočím skoro. Prostě. Já prostě rohy neumím skákat, jako. Já nevím, jak tady to někdo umí skáčet. Skáká, to prostě nejsem. No já vím. Set home, protože tady ještě asi zůstanu. No. Ještě jsem si ho tady dal. Počkej, já ti uhněm. Udělal by se to, dobrý jsem tu. Level 3, diamanty. Dáme si, vyspíme se? Netreba, však si daj set home. OK. A když už to je. Ne, já jsem si nechcel givnout chipy, já jsem si dal set home. Tak ty chipy zahoď. A však už, aha, už letí. Aha, ovce tam je. Dej ovce. Až dve. Aha, ovce. No skáč. No skákej. Já ti uhýbám. Skoč to. Tak skákej, ne? No vidě, já uskáčem. Já ti hodím furt na místě. Já už jsem úplně daleko. Já ti hodím furt na místě, ale na těch diamantech v té chodbě. Aha, je lag. No, taky to vidím. No už. A já jsem spadl, děka lagu. Děkujem. Není zač. Já se dostanem tam, kde jsem byl. Kde jsi byl? Tyma, ty už jsi byl tam, já jsem tě furt viděl tady. Hej! Počkej. Já to prostě asi nejsem schopný skočit, já se dám se dohom tady, ať nemusím furt chodit tím tunelem, blbým. Protože tady ještě asi chvilku budu. No, výborně, jsem tu. Hej, tady to asi budou furt takové rohy, co? Ty vole, tady se budou celkom ďaleký jump. Je tu hromada železa, já bychom si ty dia kocky vykopal normálně. Prosím tě. Taky nečítuj. Víš, to tam bylo? Není čet bloky. Ale to vlastně bylo tam v té mapě. No. Tak
tomu hardcore, hej, že. Klid, je to pse. Ty vole, ty už jsi až tam, čekej. Já se teprve u toho vodopádu. Ty vole, tu teda spadne jedno, hněvám se toho. Takže už si ho teraz dám. Ty si iba tam, haha. Ale už tu tady potom. Vodil, čak. No tak co tam robíš? Sed home. Kdybych spadnul, když se mi to občas sekne. Si asi myslel, že to bude mi skákat, já to se chtěl čurat. Počkej, to jsem mohl dostat sem. Ale já jsem tady. Easy. Čekal, že to skočím, co? Spadl jsem raz. Děka lagu. Počkej, zdám set home radšej. Já tež. Teď se to malinko zkrátíme. U ní. Ako já. Já jsem to tam zkrátil. A jdeme na diamanty. Ej! Musíš furt tady do mě šít. Aha, jdeme hore. Aha, tam vidím vole, ten... to je vysoko. Vidíš to tam? To tam ten je. Ten obsidian s rebreakmi. Tam vole. Naľavo. Jo, vidím to. 133 FPS jsem mohl. Už mám iba... Já když se pám nahoru, tak mám 60. Navíc natáčet nemůžu. Víc mě frap se dovoluje. 164 teda jsem mohl. No a však si to zapovolil. Tu jsem skoro spadl. Jak jsem vysoko, ty vole, to je celkem výška. Ale jo, už jsme nahoře. Jsi pěkně vyzerále. Ne? No ale co si počkej, až povezeme potom za tým, tam povezeme půl hodiny. Počkej, jestli tam 8 render a si to jdem tak přehnat ten svět. Vidíš to zlatý? Mhm. Tam asi taky povezem. To bude video jenom o tom, že povezeme potom za tým. Mm-hmm. Pozri, tu jak ten, tam ten parkour pamětáš? Tam ty platformy. Jo, to byl ten parkour school, ne? No. A vidíš tady tu megatajgu? Pěknou. Mhm. Pěkný to. To láva. Sugarcany, tam je shore ty strom brezový. Vidíš? Tam jsme začínali, tam jsou ty orečka. Tam je spawn dokonce vidím. Vidíš ho? Mhm. A tam taká hora, pozri. Tam a tam taká hora. Počkej, to nevidím, já se to malinko zvětším. Kolik mám? Já mám 5. Kolik máš? 8. Tady mě mohl utáhnout. 8. Mám 23 FPS. Já mám 25 a načítá se mi to. Tak čekej. Tam ten OSIK, počkej, mě se to hodně no, OSIK, ten se mi pomaličku ale ještě načítá. No tam je potom taká hora pěkná, a tady by se dobře bývalo, na tom by se dobře postavil dom. Ty jo, to je pěkný svět, co? No, počkej, budeš potom poslat seed? No, já už jsem si ho napísal, seed, 2523, 3781, 53, 288, 73, 03, 14. Pamětáš? Ne, tak já se mrknu potom do konzole a napíšu. A já tu horu furt nevidím. No asi jo. Tak vyskrinuješ mě ještě tak prosím tě. Mě se už pomalu načítá. Já se to zpátky snížím, protože já mám takhle desítku. Já mám teda 19, 17. Levo 4, žebříky. A smutný smajlík. Tak to se mu povedlo. Vidíš to? Tady, na tý sedulce. Počkej na mě, já ti to pošlu. Teď mě se za mě. Jak to pošlu, až to tato. Ty jo, teď byl dobrý rok, mám se spadnout. Tak počkej, pošli mě to ještě tak až odročíme, teďka už se to zbytečně sekalo. No veď jako, že až potom si to pošlu. No, já to třeba můžu i prohnout do videa. Hej, tam na stromě normálně roste houba. Na jehličí v týmy Gatajze roste houba. Počkej, to chcem vidět. Kde? Kousíček hnedka vedle pláže, jak je jako ten malý strom. Vidíš vidím. To? Tu červenou. Hej. Pěkný, co? Ale se potom číslo. Už jsem to vyskrinoval. Ještě jeden si dám pro jistotu. Pěkně to vyzerá ten svět. Jo. Káti však potom pošlu seed. Na Skypeu ti ho napíšu. No veď já tu mám, já ho vidím ten seed. A nezemřel jsem, dopadl jsem do vody. Home? A já. Ne. Ne. Taky report dnešně prosím tě. Já jsem to zapomněl nastavit. Tam je Goro. Port dnešně prosím tě. Mhm. Už? Musíš stát mě trošku mimo. Ne na hraně. No ale díky, já si ho tady... Že co to? Tak si ho tady nastavím, čekej. Čekaj, běhaj. Set home. Ne, já jsem tady doskačil, do vody jsem dopadl. No, já tež. Já jsem spadnul ruka do tebou. Hej, jsem tam. Ty čítel. Ne. Jo. Co tě budu robiť? Prej, jo. Jako bebe křiký jauch. Hej, teď jsme se dobře vrátili, ale. Tak
Si počkej tady na to, ale jo, tady to skočíš, jakmile skočíš na první, jak je to jednoduchý. No je to vím, ovo keď tam si už ty, no tak to prdele. Se budu koukat. No. Hej, já jsem už tam skoro bol, to už jsem viděl úplně. Ne, já jsem to preskočil. Já jsem ještě zabil. A ty se zabil? Ne, já to by teraz vrátil. Skočil tak stranou. No, mě se mi to laglo. Server. Ty vole! Co tam nesmej? Pozri, divno divok si viem, ešte vrží. Ne. No tak. Nie, to som veľmi skoro skočil, dobre, to bola oblasť. Ty vole. Počkaj, daj mi tu plastel. Proč si bereš ty postel? Jo, tak, to chápu. Takový škokanský můstek. A stejně skočíš. Ty no, spotnout? Nie. Počkaj, to vyskúšam dať na seba tie postele. Ale já nechcem spát, trošku bu. Ty vole, já nechcu spát. Musíš levým, ne pravým. A no. Hezky, tak sám dej se do home, než zase spůjdeš. Myslím si jistý, že na podruhý už bys to určitě neskočil. Au, tři srdíčka. Počkej, radšej set home. A jdeme. Hop, hop, hop. Ty vole. A ještě si umřel. Ty jaká, tady je panešku parkour, jak se patří, Zekir se nervuje, já se směju a kurňa jsem u obsidianu, tak teď si ty role vyměníme. Teď co? Teď si ty role vyměníme. Tady jsou ty otočky. Ne! Ty, já jsem, ale stál jsem na tom. Tak já ti věřím, však já jsem to viděl. Kam teďka? Ty vo. Tady asi se chvilku ponervujem. Ne. Sakra. Zase jsem mě. Teď kde budu? Home. To si proskáču ještě. To je kousíček, tři bloky. Těbe na jedné osmičce funguje skin? Jako funguje mi tě, na jedné osmičce normálně hraju, akorát že prostě buguje server skiny. Ještě vidím takovýho toho buglýho, pamatuješ? Jako to bylo v jedné mapě? Hej, ty si spadl. Mě na jedné osmičce buguje, že vidím Steve'a. Já nevím proč. A když natáčíš, tak se kouká na tvý videa na ten survival a tam máš normálně skin. No ale to bylo 1.75. Jo. Aaaa! Říkám, mě normálně jak skin funguje. A když se připojím na server, tak třeba kdybychom upgradeovali, tak prostě bych tě viděl bugnutý, jako je ten bugnutý. No mě by to bylo jedno celkom akor... Já to serem. Počkej, tak čekej, já si dám taky. Já jsem... Ne, já si bylo na ten první vyskočím. Já to vezu celý. Aha, já to dám. Tak to otočíme si Zekira. Pojď, Zekir, to dáš, ti věřím. No, vidíš, že jsi tady. Set home. Skáču. Co to je? No, nechápu, na co je tady to teda. Tohle škvíra. Je, to je jednoduchý. Gorišová otočka. A dal jsem ju. Dal jsem z ďalšia. Ty vole. Há, mám ju. Ne, já ne. Jsem na stromě. Nie. Já jsem už byl skoro na konci. No, on ještě konec není, ještě nás čeká toho hodně. Kde jsem? No, tu jsem. Ty vole, mě to vrací a... Zase. To vždy, keď zomrem, no tak mě to vrátí. Je to celá ještě není načtený, že se dovedeme zachytil, jestli umřel. A jak to zachytí. Ty vole. No, teraz to už neskočím. Ale seš ve vodě aspoň. Aspoň tě to nebolí. Ty vole, tady je to ještě jednou. No ve to. Aha, já se, že to zvuje za mnou skáč. Ne. Už jsem tam byl. No já už tu jsem. Tak. Já jsem, já tady. Yes! Seš pravdu, že se jako vyportnu? Co ne? Jestli se k tobě tak můžu portnout. Ne. Proč ne? Lebo. Si to preskáčeš pekne. Myslíš? Vieš prečo tu no, je to... What the fuck? Vieš prečo tu je toto tu, aby si to neodšúral, chápeš? Jasne. Jo, jasne, už to chápu. No? Vieš? Čo? Nie. Nikdy. Vieš? Ja nikdy nepôjdem, ja to budem tak pekne stať. Vieš? A však ty sa časom musíš dostať na pořádny blok.
Ale dobře, stojím. No to vidím, jak tam stojíš. Taky. No, jsem na stromě někde kilometr pod tebou. Vicky, prosím. Dobré. Co bylo? Co to je? Vicky. Portal jsem tě. Já budu se tam kejmout a vyletím tam sám. Tak si vyletím, no dobré. Hovado. Set home, mám, výborně. Na poslední chvíli. Jo. Já jsem na kraji, Výborně. Hop, hop, jsem u postele. Ne, plotky. Tu máš plotky tvoje, ty. Svíňa, já jsem tě nemohl hitnout. A jsi v pohodě, ne? Yeah. Ale chápeš, že jsem tě nemohl hitnout. No, však v pohodě, tak pojď, už tě nechám. Když ty mě necháš, no vidíš. Kde je set home, tu je. Hovado. Já si na něm dopustil. Ne, spadnu jsem za tebou, neboj. Tak to je dobře. Ne, ploty. Home. Čekaj, čekaj. Já jsem ti propad, já jsem přeskočil. Ten potek. Blbý. Musím asi se shiftem. Nemusíš. Ty vole. Na plotku funguje set home? Ty vole, myslím, že jo. Tak vyzkouším to, já se postavím do středu. Set home? Neskákej. No tak počkej. Ty vole! Teď to zjistíš. Funguju. Funguje. Tak já se ho dám tady taky na ty špičce. Ale ty vole, já jsem se s těma neviděl teraz. A já jsem to trefil. Já. Počkej, jo, já počkám. Mám jí. Ještě je tam mám set home. Home. Výborně, tak mi to pošlo dobře. Tak to funguje. Dobrý. Tam je dole něco, tam jsou zase žebříky a lapis, vidíš tam dole na té pláži? Pod náma? Na pláži. Tam je dole pod náma. Nevidím. Tak koukám. A to je asi kus dělo, já to vlastně vidím, počkej. Teďka to je jakoby nalevo od tebe trošku, vidíš tam? Co tam je? Nevidíš tam pořádně? Tak jsem za tebou na plotku, takže já si dám set home. No lapis za rebríky, nevím. Taky nevím, co to tam je. Třeba tam vlezem nějak ze země, nevím. Ale víš, co je tam před tebou? Polsky, kterýma se dá propadnout, vidíš to? Takže tam to bude extrémně opatrný, musíme být. Ty vojno, opatrný, mi dá čo hovor. A teraz má na tom skoje, ano, neportně. Dobře, má to portu. Ne, já jsem spadnu za tebou. Tak teďka, kde mě to portne ještě? Home. A dobře mě to portlo, na poslední potek. To dobré portuje. No a teraz se mě jde spawnout, takže je lag. Protože je lag, už jsem umřel, takže už by ti to mělo jít. Mhm. No, nejde. Home, píšem a nič. No konečně. Řekl, už jsem tě tady viděl dávno. Já nevím, na tom skle to funguje set home? Ano. Myslím, že proč, furt zamrývá jsem na skle. Díky. Jo, já jsem to skočil. A po druhý skle jsem to skočil. No, a tady si dám set home, skáču. A na poslední jsem, zkusil jsem to na jeden zátah. Asi to nejde. Asi. Možno. Ha. Držat shift a teraz jde. Na asi na ty postele, ne? K těm postele musíme, nebo... Nevím, potřebujeme postele? No, protože mě... No, česta a nic. Uff, já jsem se že proskočím dírou. Co tam je? Time for the... Set home. Speed. Level 6, rychlost. No, že tam nesu, poušny. Jedna minuta. Musíme užít ty poušny na rychlost, abych... Protože máme pouze čas na tento level, speed, tak já nevím, co se děje. Takhle se skáče normálně, ne? Nebo... Co myslíš, skočíme to bez poušnu? Třeba tady z čestky. Já si givněm. Tak já to zkusím bez toho. Tak, první jde skočíš, to skočíš z čestky. Tady něco chybí? Ne, v pohodě, já uvidím a zatím mě to jde. Ty vole. To je fakt jak ten parkour school.
pamatuješ na ten parkour school? Vekir. Mhm. To jsem tenkrát chtěl tu mapu ty? Tak já už jsem tady, takže jdeme. Stále jdeme. Set home a ještě hodím timeset. Ty vole, tak ale dobré, no mě to vrací jako hovado prostě, ty vole. Fakt? Já to mám v pohodě. Budoucí hostím server já. To ne. Jak ne? Jsi říkal, že na to nemáš počítač. Co mám? O, my fakt potom za tím polezeme nahoru. Ty vole, to bude díl jenom o tom, že polezeme po tom žebříku. Ale počkej. Já si givněm speed 2. Ne, už jsem byl tak daleko. Ne. Kde budu? Teď je lak, nechci ani to portnout. A, už je to portlo. Kde jsem? Počkej. Tak je, ty lítáš? No, nevím, kde mám jíst. Kde mám jíst? Tak běž po těch šutrech, ne? Tam třeba něco na konci bude. Tu? Běž, jak ty šutry vedou, já nevím, co tam je. Tam jsou postele, vidím. A čekej na mě, protože já si to v klidu proskáču, protože to je úplně v pohodě. Ani milk tu nie je. To je úplně v pohodě. Tady je to. Je? Já to skáču a umřel jsem zatím jenom asi dvakrát. Už iba 3 levely. Stej... Ale je lak. Nezabilo mě to. A tam budeme skákat dole. Tak pojď tu. Tam. Tak čekaj, je to teprve lika umřela. Tak počkej, já se k tomu portnu. No, ty už mě portnul. Jo, díky. Pojď. O co se děje? Choď. Máme zůstat v klidu a neumřeme, tak skákej. Nic nemačkej, skákej jenom. Trefil ses? No, a pěkně to je. Já tež, já tě chytím. To byl haluzák. Chytil jsem tě? Asi hej. Šipka. Co to je? Přečteš to? We experience where I dobré. Ty vole. My jsme si to opravdu užili a máme změnit difficulty na easy nebo vyšší. Násrac. Aha, tak to asi nejde skočit přímo na to. Ale jo, jsem tam. Aha, tak možná se moc... Neuhořím. Naopak mě sedíčka stoupají. Dej si radši set home. Dej si set home. Já nemůžem hit, já mám set home už. Ale já tě nemůžem hitnout, ale za tebou hitujem tě. A za tebou bok ničím. A vidíš, hitnout tě nemůžem. Já tebe jo. A už jsem tě hitl. Já tebe tež. Máš asi nějaký cheaty. Máš tím lektvarem. Určitě byl zkažený. Já už nemám lektvar. Ale nějaký následky z toho musí být. Hezky, já jsem skočil a hořel jsem. Hyperrychlost. Ty vole, ne. Umře. Já si dám set home. Ti dám umře. Aha, na dva stojím. Ne, nekýr. Šmejde. Spadni ti hovor. Ty spadni. Ty vole, ty hovada. Ne, dobré, ne, nebudeme robiť vůbec. Já si na tebe stejně už nedošáhnu. Ne, to je hovado, co tu. To to napsal. No i tam máš set home, prosím tě. Když jsem tě neschodil, kdybych jsem věděl, že tam nic nemáš. Ty vole, mě to vrací seriózně. To je FPS, ale server. Počkej, já mám telefon, či já jsem za chvilku tady. Čekej, taky. Čo? No, dobrý, sekl se to, ale dobrý lidi, jsem zpátky, hovor byl vyřízen, taky mezi ním dáme skáče. Kolikrát jsi umřel za tu dobu, co jsem byl pryč? Ani raz. To tě nezabíjá, nebo však pískuje. Jaký technik 100 rovných FPS mám? Jo, já 12. Počkej, si to nastavím na 60 stálých. Tu jenom to čumeť, jak to pěkně tam furt je. Počkej, ještě víc. Jo, proč je to teďka tak seká? Předtím to bylo v pohodě, předtím než jsem začal telefonovat. 80 si dám. No, si dám stálých 30, vyzkoušám. Ne, dobrý, takže žiju. Tam on umíte, ale je to nejlepší. Nevím. 100 FPS. Ty máš nastavené na koliko to? Natáčení, že to může i na 60, teďka mám aktuálně 45, 40, 50. To myslím v nastaveních video settings za tam max frame rate. Unlimited.
Nechápem, prečo to niekto má napríklad na 80. Neviem, či poznáš asi Grunex TV, nie? Ja. Čo majú tie počítače, tie programy a Ultra Gamer. No. No tak na tom programerovi proste hral Minecraft. Skybox a proste 300 FPS. Ale tam máš teďka 3 nastavených. Ja monomite, tam mám 100. Áno. Teraz mám 112. Ale vždy keď zapnem tu F3, tak sa tie FPS-ka zničia. No to znam. Teraz mám cez 100. 112 a teraz 70, 60, 7, 69. Tak 60 a viac. A inak 100. Dobrý, to nevím proč hořím, když jsem si tam skočil, v klidu. Zapněme tak frap, co budem pozorovat ty FPSka. Ne, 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 pojď, pojď, jo, kurňa. Jo, jo. Ty se ještě nejdeš, že se vysměješ. Já jsem hovoril jo, jo, jo. No, já si zapněme FPSka, tu do tohto rohu. A teraz mám 102, 101, 95. Máš kud za to natáčení? Zapnout mám. Co? 40 teraz mám. Teraz mám 30 stálých. Kolik máš nastavených? 30? Mhm. V pohodě. Mám natáčet? Tak třeba, já nevím, dáme ještě potom jednu parkour mapu. Já jsem potom zase něco jiné dal. Tak třeba to můžeš natáčet. Tak je to vymažem ale. Kolik máš místa na disku? 40 něco, teraz nevím, že to ještě vymažem, ještě to moje video, ten survival. To co si točil tu ukázku? Mhm, to má 10 minut. Dala som jej tam vodu, ta vodu mě... Zatím čekaj, že se tady někdo píše na Skype, takže zase dáme ušit. Čiže? Ne, říkám, že tady zase někdo píše na Skype, tak já se tam zatím nerušit, ať to tady nepípá do videa. Mhm. Na Skype mám 2 FPS-ka, že vraj. Jo, teraz mám 18. Ja tu mám hovor tak v rohu, že by som sa mal mutnúť a tak. Teraz mi tam píše 4, 18. Teda tam mám teďka 3, 5, 3, 2, 3. No podskač. Ty si ma vtedy schodil. Ne, čekaj, čekaj. Ja to vyhodím. Moudrá slova. Spíme? Jde spát? Nejde spát, tak nespíme. Jde. Tohle je druhý do posledního, takže tady to je jakoby předposlední level. Level. Void. Change back to peaceful. Oh, máme furt peaceful. Máme furt peaceful. Oh, tu to je hustý ty barvy, jaký to jsou? Zelená a modrá. OK, to si zapamatujeme, to je hezký. Oj. Oj, karamba. Co se tady spadneš dolů? A nějak mi to tady divně bliká, čekej. Je, mě to buguje, Zekir. Pošli screen. To ti nevyscreenuju, to se ještě pošlu část videa potom. Abo já si pozdravím videa, tak si vypni Particles. Abo máš nějaký text. A ne, mě buguje jakoby hra. Čili lidi, já jenom restartuju Minecraft, ale za chvilku jsem tady. Kdy lidi jsme zpátky, protože ten restart Minecraftu pomohl, čili... Já si tady dám set home, že tady určitě umřu. Máš malo FPS? Vypni si Particles. Mám 100, zapněm ich. Zapněm. Particles, no to, já vždycky zapomenu, jak se tam dostává animations, jo. Mm-hmm. A 70. A bylo to minimal. Mm-hmm. Tak já to zkusím. Mám jo. To zapnuté, mám 70, vypněm 120. Já to teďka vypnu a mám 40, 50, 60 teďka dokonce skočilo. A už jsem spadnul. To ten tunel vypadá takhle hustě, jak je to jenom osvícený. A já věděl, proč si dávám ten set home, takže jdeme sem. Hej, chceš okusit můj meč? Sharpness 5? 13,25 attack damage? Bože, jak to získal, když to udělal? Game mode? No to jak, jsi ale na tom získal ten enchant. Kovatujna. Já se tady dám set home. Máš tam set home? Mhm. Ať mi tady zase nebrečíš, kam ti to portlo, když tě to vrátí. Mažem? Ne, ne, ne. Ne? Ne, dobrý, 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 stačí. Hej. Kolko ti to ubralo? Zbyl mě asi 2,5. Čo, a to má 13 damage, čo? Hovadina. Prý hovadina.
Jestli ty už, ty jsi Já už už budu tam. za chvilku, ne, jsem to zakřik, jsem chtěl říct, že za chvilku budu na konci. To ty jsi chvílka dobrá. Ty jsi čučorietka. Čučorietka. No to jsi mě teďka připomněl, to když jsme byli na tom Slovensku, nás tam furt nutili říkat. Na tom intru. Čučorietka, prej furt, řekni čučorietka. Nebo gulvočka. To prdele. No ale neříkaj, akorát čučorietka to byla. A my jsme zase učili češtinu, takže to bylo tak na stejno. Ne, já už to neskočím, ty vole, prostě musel spadnout. No a ještě napíšu home 3. Do prdele. Ty čučorietka. A ještě opak čučorietky, čučohustý. Takže, tady si dáme set home. Pozor, skákej, nevidíte svoj ksich. Skákej. Vidím se svoje škaredy ksich. No prdele, no vidíš, co si urobil. Vidím, že jsem tam nestal, na to si měš mojou ženě sám. Ale, prosím tě, že se můj nádherný skin. Dobré, zase má to vrátilo. Já musím počkat tak 10 sekund, ano, na městě. Mě čeká ještě poslední skok a dal jsem si radši set home. Checkpoint 8. Už zbývá poslední část Zekir, tak to dáme dneska tady tu mapu. No, takže já musím. A víš, co nás teďka čeká? Ten zlatý sloup. Takže to bude, takže to asi ukončíme, dáme to příští díl, aby to nemělo 2 hodiny ten díl. Ne, to tak buď to vyletíme, alebo. Ne, tak to vylezeme, já se dělám srandu. Dobré. Aha. Co to je? A kdy já tu jsou? Tady to je hodně dlouhý jakoby výstup. Můžeš si dát game mode 1 nahoru. A tady tohle tady prostě napsal, že to je normální. 5 diamanty jsem nepřidal. Počkej. Ty se pojď, kolik jich tady je? O, tak už asi tam bude. Určitě tam jsou 3. Počkej, já jsem si nagivoval věci a jdem jich vykopat. Chcem vědět, kolik jsou 16 crafting table. Tak vidím 3, že tam jsou. Ne, jsem to hodil do lavy. To nás... Keep going. Toto nechcel. 1, 2, 3, 4, 5. Len chanting a krompač. Počkej, jak se bude, že tam jsou ještě. Ne, sorry, jsem nechtěl. Už tam nie jsem nechtěl. Už tam nie jsou. Jsem nechtěl. Jsou. Bylo pomylem. Jsi v rohu. Zrobíme to na skyboku, který mimochodem už dlouho nebyl. No, skybok. No, to bys mohl dať. No, můžem potom. Tak já lezu nahoru. Čo, to je vysoký. Zastal se na chvíli. Dobré. Hej, ty nejde. Táhni, ty vole, Zekir. Kolko máš HP? Ubral jsem zatím jenom 2. A proč já tě nemůžu hitnout? Oba si cigan. Ne, Zekir, umřu. Kolko máš HP? Sorry, už nebudem. OK. Teď jdu já. Kde jdeš? Šmej. Yeah. Dobrý, a papa. Dělej las, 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 las. Čučovětka 130 FPS mám ty čučovětka jednu. Tak jsme byli na těch knihovnách, ne? Nevím. Ale asi hej, když jdeme vyšší. Ty vole, to je vysoký. Tak se ti leze. Hej, proč se zmenšuješ? Jo, ty lezeš dolů, proč lezeš dolů? Hej! Ty jsi hajz. No tak to je dělat, ne, jako to si dávám game on. Počkej, to až dole tě portlo? Jo. Ty vole, já jsem nechtěl až do. Ale bylo tam napsané na ceduce, že si klidně můžeme dát game mode 1. Tak já letím. Když budem hore. No já tě schodím dolů. Mě schodíš. Vážně? Padaj dole. Pojď na žebřík. Hej, já jsem se zachytil žebříku, dobře já. Ty vole, ty máš štěstí. Tak já to vylezu. Ale dobré, jsem u těla, jsi se znakou. Ty čučorietka. Ale prosím tě, skákej radši. Proč jsem že... Hej, nech to. Nenič to, kurva. Pošel to tou. Ty vole, ty jsi na vlastně... Já si říkal, proč nemůžu lítat.
Já to furt mačkám zelník jak blbec. Dobrý, už to necháme, pojď. No, já nevím, kde jsem, já jsem tak děl. Chceš portnout? Je. Set home. Ty čučověk. Vyspí se. Ty jsi guločka. O, ty spíš nějak divně. Já taky. A ty, to stačí kýbe, dáhně si. Dobrý. Bude. Set home si dám. Takže máme se ještě tak přepnout game mod 0, jestli má, ale tam je dole spawn, jestli máme jedničku, tam. Tam, víš jo? No choď, ty čtvrtka. Skončil jsem to, málo se to neskočilo a skončilo nakonec. No, tam jsme to... taky byli, tam jsme skákali dolů, tam začalo naše podzem. O, tam jsou už nějaký emeraldy, tak to ne, to je ještě dlouhý zekir. Ne, mě to vracia. A víš, co mě fakt tady to připomíná? No. Ten parkour z Kufa, fakt to je úplně podobný. Prostě jestli to vemeš. Ta to taky no. Bylo vlastně takhle. No trošku jinak, ale podobný. No a taky tam byly takový plošiny s postelema. No tak to hej, a tak to se většinou dává. Tady bacha tady to dal. No však já vím. A teďka tady se na to zvědavý. To jsou totiž tři a jeden nahoru. Je, tady jsou dole planiny. Nestihl jsi to. A já jsem to skočil. Hustě. Dobře, Goro, dneska ti to jde. A my tam musíme... Taky tam se zase musíme trefit do jednoho bloku. Vody. Slyšíš? Taky, slyšíme se? Haló? Já tebe neslyším, zkus něco říct. Šum, praská to jenom. Haló, taky. Nemám zase mu ten náhodou nastavený. On tak ne, protože já tě neslyším. A vadí mě to, že tě neslyším. Au. Vekir. Sprav si to. Udělej s tím něco. No, teď už to neskočím. No, už tě slyším. Dobrý, už tě slyším. Co se zase stalo? Je, třeba jsem vypojil, odpojil mikrofon. Nechápu. No, lebo ty jsi čučorietka. Já musíš to furt. Ty vole, já jsem spadl rovno ku tebe. No já chcu home. Ty já si tady dám set home. A skáču. No, přesně jako jsem spadnul i předtím. No a jo. Ale už tam mám štěstí set home, takže to je dobrý. No a já. A já jsem dělal i to prdele. Jo. Myslíš? Ne, já jsem to neskočil, poslední skok do fuck off. Mám se to dal na jeden zátah. No, ale ty si no, už to je... neskočím. No, počkej, to také co dolky. Vede to do vás zlevel. Počkej, myslel jsi, že to je poslední část? Pokud si četl ty ruky, tak jo. Ale tady je ještě level 10, taky skákej. Počkej, jestli tam set home iba. Uii. Použít tohoto checkpointu je silně doporučeno. Přesně no, z tohoto důvodu. Takže tam já si dám set home a zkusím to skočit. Geronimo, kurňa, kde to je, tam. Ne, strom. Fuck off strom. Mě se to za mě chce dole načítat. Ne, taky ne, do háje. Ne, já jsem skočil úplně mimo díky tomu, že jsem to nechtěl načíst. Ty vole! A jsem jich mohl počkat, jestli to načte, co? Na kraj jsem dopadl, more. Na kraj! Tady budeme ještě hodně dlouho. Hej, co děláš, ty seš debil? Se to je lagnuté úplně, ty vole. Doufám, že se netrefíš. No, ty vole! To má těsné. Skáču! Hej, mě zbrzdil roh, ale počkej, to se možná povede. Hej! Ne, já jsem spadnul obok vedle. No fuck off, už tady to. Kákej. Ty vole, to jsem Ty jsem se skočil pěkně daleko, kámo. Pojď. Ty vole. Těsně. Skákej. No počkej. No říká, skákej. Ty vole. Třeba se trefíš. Hej, běžně, ani jsem se nerozběhl. Ale bylo to těsně, bylo to těsný, kámo. Ty, co rědka. Jo, já jsem tam. Hezky. A jaká zekir? Vedle.
To si budu točit teďka. Já je prší. Nebo neprší? Proč nevidím kapky? Třeba si cigánovo, máš partiku zvypnuté. Jo, vlastně. Počkej. Už je hezky. Pojď skákej. Tu máš šarietku. Ty jsi měl game mod, ne? Mhm. Ty jsi dělali za... Ale šlo to skočit. Kongrac. Konečně konec. U, ale nic tam není. Nic. Však exekucia přišla. Exekucia. Tak něco uvítací výbor. Dobrý, dobrý, stačí, stačí, stačí. Dobré. Tak to ukončíme? Aha. Pojď sem. Počkej, zdám čučerietku. Pojď, tady takhle budeme. Čestná stráž. Počkej, já si robím čučerietku. Já taky. Budeme tady jako čestná stráž. Takže vydrž. Tu máš čučerietku. Hej, Zeky, stačí, pojď. Budeme tady čestná stráž. Hej, stačí. Dobre. Pojď, končíme a to. A zbroj, počkaj, hej, to asi já musím dát. Tak, ale stejnou, jo? Mhm. Ale kladuš meč, tyhle to bude hustý, taková čestná stráž. Dobře, se to bude podobat. Hej. Podobat se to? Nedělej si srandu, ne, fakt, Zeky, pojď, bude to pěkný, to se vysklínuju. No však já budem taky, lebo já jsem prostě, já jsem taký cigán jako ty. Tak pojď. Počkej, natoč se. To. Já si udělám screen a dám to jako miniatur. Dobrý, nedrž shift. 3, 2, 1. Cír. Cír. Mám screen, dík. Tak jo, jak mi to teda pro dnešek ukončíme. Au. Děkujeme za sledování. Doufám, že se vám tady to video líbilo, pokud ano, zapomeňte ho ohodnotit. Budeme rádi, jestli vaše názory přečteme a my si s vámi protože koučíme, on zase někdy. Ahoj. Čus, to zbudu souboje. Tak jo, tak čekej. O, čučerietka na mě útočí. Hej, ty se dělá nic. No nic, tak zase někdy čus. Čus.